Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Já jsem Nerea a dnes budu rozbalovat a vzorkovat jeden z mých nových akvarelů. Můžete mě sledovat na mých sociálních sítích, které jsou uvedené dole v popisku. Ale teď už k videu. Druhý z mých nových akvarelů, které bych vám chtěla představit, je Vincor a Newton Cotman. Na první z nich bude odkaz na konci videa, takže neváhejte a sledujte dál. Sada, kterou jsem si koupila, obsahuje 45 půlpánviček, kdy 4 barvy jsou uvnitř dvakrát. Alazarin Red, Ultramarine Blue, Yellow Ochre a Chinese White. Paletu jsem objednala z e-shopu výtvarných potřeb Creative, jejichž webovky jsou uvedené v popisku. Tyto výtvarné potřeby mají kamennou prodejnu v Brně na Schillingerově náměstí. Paletu jsem objednala přes e-shop a byla jsem si pro ní poté na prodejně, protože to tak bylo rychlejší a já už jsem se nemohla dočkat. Paleta se mi do rukou dostala v papírové krabici od výrobce, s malým papírem s informacemi a paletou samotnou. Barvy jsou tedy uložené v paletě plastového provedení. Paleta má dvě křídla, na kterých se dají míchat barvy. Jedno z křídel se dá oddělat, ale barvy se po zavření palety bez tohoto křídla pohybují po celém obalu, takže nesmíte zapomenout ho po použití zase vrátit dovnitř. Druhé křídlo je víko, na kterém je ve zlatě vyvedené logo Vincor & Newton. O těchto barvách bych chtěla hlavně říct, že nejsou nalévané do pánviček, ale podle všeho jsou nalévané do dlouhých tyčinek, které se poté nařežou strojem na malé obdélníčky, které jsou nastrkány do pánviček. To je podle mě důvod, proč jsou pánvičky k jejich okraji trochu rozšířené. Není na tom ale nic špatného, je to jen způsob výroby a na kvalitě barvy to nic nezmění. Jen se ale asi může stát, že nedostanete přesně na miligramy každou barvu stejně. Napadlo mě zvážit na digitální váze. Po zvážení musím říct, že jsem celkem zklamaná, protože jsem doufala, že všechny budou vážit stejně. Plastová pánvička má 1 gram, ale gramáž barvy vevnitř se pohybuje mezi 3 a 4 gramy, což podle mě není úplně fajn. Nepřijde mi to fér, aby každá vážila jinak, podle toho, jak to někde ve fabrice uřízli. Ale nedá se s tím asi nic dělat. Na pigmentové informaci se můžete podívat kdykoliv v průběhu videa, kdyby se vám nějaká barva líbila a chtěli byste si ji náhodou koupit jenom po kusu, což samozřejmě také jde. Na dříve zmíněných stránkách stojí půl pánvička 54 korun, ale v paletě vychází o 10 korun levněji. Samozřejmě si nemusíte pořizovat celou velkou paletu. Doporučila bych si koupit buď sadu základních barev, nebo jen samotné pánvičky v základních barvách a jejich vyzkoušením zjistit, jak vám vyhovují a podle toho nakupovat. Barvy jsou nádherné. Před jejich vzorkováním jsem na všechny kápla pipetou kapičku vody, abych se mi aktivoval jejich pigment. Na první pohled jsem se zamilovala do třetí barvy, kterou vzorkuji, a to je Gumbo Jello. Má tak úžasně napůl žlutý a napůl oranžový nádech, až z toho prostě nemůžu, tohle je moje oblíbená barva. A také se mi neskutečně líbí výběr růžových a fialových barev a hlavně barva jménem Purple Lake, což je třetí barva od konce v první řadě. V ní musí být nějaký modrý pigment, protože je strašně zajímavá, je to taková studená fialová a mě to neskutečně přitahuje. Nesmím samozřejmě zapomenout na úžasnou turkoiz a indigo. Jsem z nich docela unešená. Na druhou stranu jediné mínus má u mě pruská modrá. Je to poslední modrá ve vzorkovníku a po ní následují zelené. Strašně těžko, i když byla barva namočená několik minut, tak se strašně těžko zvyhal pigment. A barva nebyla i tak vůbec výrazná. Jinak jsou všechny barvy nádherné a já jsem s nimi docela dost spokojená. Takže doufám, že se vám video líbilo a že se podíváte i na moje video s barvami šminky, které bude uvedené tady. Nezapomeňte mě sledovat na kterýkoliv sítích, které si vyberete a nezapomeňte mi dát like na tohle video a mějte se krásně, mějte krásný den a buďte pozitivní. Jo!